Žákovské koncerty Uherskobrodské základní umělecké školy jsou již tradicí. V tomto školním roce se již popáté představili mladí, talentovaní hudebníci, kteří si pro své rodiče, učitele i přátele připravili bohatý program. Někteří žáci vystupují častěji, zvlášť třeba pokud se v tom školním roce konají soutěže, kdy je potřeba si obehrát repertoár, také vydáme častěji. Nicméně na těch koncertech s námi spolupracují žáci literárně dramatického oboru, to znamená, není to pouze pro hudební obor a ti ten koncert uvádějí. Právě o průvodní slovo se postaral Filip Chramosta, který je již třetím rokem žákem literárně dramatického oboru pod vedením Romana Švehlíka. Program doplnil o krátké básně i prózu. Je to úryvek z knihy Bylo nás pět a obsahuje to to, že je to, že prostě kluk nosí sukinky a pak už je nenosí, že se za to styděl a pak už dostal konečně kalhoty. Žáci hudebních oborů se představili ve zpěvu či hře na klavír, housle i kytaru. Na to zahrál Vojtěch Straňák, Zuzana a Anna Rybníkářovi či Eliška Stará v doprovodu Martina Starého. Díky koncertům se žáci učí pracovat s trémou. Když si několikrát vyzkouší vystoupení před hojným publikem, nebývá pro ně účast na soutěžích tolik stresující. Na další žákovský koncert se můžete těšit 12. března v sále Základní umělecké školy od 17 hodin.